Teď často lidi mají hlasy, dnes je plná atmosféra, plná hlasu, plná různých informací, plná věcí. Vždycky, když Bůh mluví, tak mluví v pokoji. Mluví, teď pojďme, jestli chcete, Izajáše. Pojďme vás to ještě pořád, Izajáš, verš 30. To je pojďme jenom pro některý. Tohle je seminář za 100 tisíc. Jenom ti, kteří zaplatili 100 tisíc. Jak slyšet Boží hlas? Budeme číst Izajáše 30. Až 21. A ušima svýma slychati slovo tobě zezadu škoucí. Pojďme číst ještě ten 20. verš, aby jsme trošku měli kontext. Ačkoliv Pán dá vám chleba úzkosti a vody soužení, avšak nebudou více odjati tobě učitelé tvoji, nebo očima tvýma, nebo svýma, výdati budou, budeš učitele své, což je video. Ty jsi dnes tady a takových shromáždění není být moc, víte? A dnes to natáčíme a rozjíždíme takovou službu, abys to mohl vidět na internetu, hodně toho. Musí toho být hodně, abys konečně začal slyšet. Tak musí být nakrmený. Bezkoušet lidi, kteří jsou, dneska je spoustu lidí, začíná být posedlých Duchem Svatým, posedlých ne Duchem Svatým, ale démonická moc začíná růst. A lidi nebudou vysvobození, jestliže nebudou naplněni Božím slovem. Protože lidi, kteří se modlí za vysvobození, nemůžou být prostě kde kdo. Musí to být lidi, kteří jsou naplněni Božím slovem. A ty potřebuješ být naplněný, nadupovaný Božím slovem, abys byl svobodný, abys zůstal svobodný. Abys zůstal. Ale David se modlí, Pane, ať chodím na širokosti ve svobodě a mluví tam o Božím slovu, když jsme se čili do žalmu 119, tak mluví, neodnímej ode mě ty věci, neodnímej ode mě porozumění a čeho moje oči nechápou, nerozumí, ukaž mi, otevři. Amen? Ale tam teď nepůjdem, tady je napsáno, takže tady vidíme video, víte, internet, televize, sdělovací prostředky, všude má být evangelium, aby lidi se zvykli na slyšení Božího hlasu, protože jestli slyšíš 99% různých jiných hlasů, jak si můžeš zvyknout slyšet Boží hlas? Jak? Velice těžko. Potřebuješ to nacpat do svých uší, ať jsi policajt, nebo co, mě to je jedno, ať jsi jakékoliv zaměstnání, kde můžeš, tak být v přítomnosti Ducha Svatého. A samozřejmě Bůh nám dal křest Duchem Svatým, což je nejlepší způsob. Že Duch Svatý sám tě proměňuje a tam je napsané budování. To je právě ta dospělost. Dospělost k tomu, abys uslyšel a udělal. A Bůh to miluje a Bůh to chce. Takže tady je, říká, vy jste byli v soužení a v různých věcech, ale nebude v posledních dnech, bude tak moc kázat evangelium. Skrze sdělovací prostředky, na internetu, v televizi, všude to bude. A nebude to odňato od tebe, tady napsaný. A už teď, verš 29, ušima svýma slychá ti slovo, tobě pozadu škoucí. Toto je ta cesta, choď po ní. Duch Svatý mluví tak, že mluví jakoby zezadu, ale to slovo tě vede, netlačí. Ty máš inspiraci, ty máš ten tichý hlas, ale je to, tam jsme četli, že on dosvědčuje. Dosvědčuje někdo, svědek je ten, který viděl tu nahoru, a druhý svědek dosvědčuje, ano, tak to bylo, tak to bylo. Duch Svatý ti necpe něco, co ty v životě nepřijal, nebo Bůh ti něco dává,
On ti dává všeobecně, dává do tvé bytosti, dává ti nějaké informace. Když čteš Boží slovo, když jsi s ním, když trávíš čas, když slyšíš kázání, předává ti informace a předává ti vedení do celého do tvého života, celé tvojí bytosti, jak se máš chovat manželce, dětem, jak máš fungovat, jak máš fungovat vůči církvi, vůči společnosti. Všechny tyhle věci jsou v jeho slově obsaženy. Ale potom přijde konkrétní slovo ducha, dosvědčování. Duch svatý čuká na různý a dosvědčuje, říká tohle je, a tak přesně, jak to tady říká Izajáš, ušima svýma slycha ti to slovo, budeš pozadu tobě škoucí, jako zezadu mluvící, ale ne tlačené. Toto je ta cesta. Choď po ní. Ve skutečnosti ty už jsi na cestě, ale co potřebujeme každý den je směr. Směřování. A jemné věci, kdy máme prostě vejít do určitých služeb, vejít do určitých mluvení s určitýma lidma, nebo být, co se týče obchodu, co se týče všeho možného. To se týká celého života. Není to jenom kázání a chvála a dětská služba, jak jsme zvykli v těch. Celý tvůj život je v tom obsažený. Toto je ta cesta. Choď po ní. Buď, že byste napravo a nebo nalevo se uchýlili. Znamená právě v tu chvíli, když tam jsme četli v Jobovi, že on mluví dvakrát nebo třikrát, a znovu půjdeme do Joba. Ještě vás to baví? Bible je nuda. Do toho máme narozumět. Můžeme, pokud si na to zvykne. Jestli se díváš jenom na Krauze a donutila, tak tomu asi moc rozumět nebude. Šambra, kamala, mandaj. Zabaví vás superstar? Doufám, že fandíte grabče. Kdo to je? To je naša kamarádka. No, nešlo, ne ona, ale je tam od nás. Gabča Klunčíková. Jo? 36. To je o 3 kapitoly dál, než předtím. Když žiješ s Bohem a chodíš po té cestě, tam to je 3/9? Je, je. Je to možný? Jo, jo. To je tak rychle? Jsme se tak ploskáte. Wow. To je, víte, ono, já bych tady mohl být do rána teď. Už jsem smek. Čeho? Hospodin s vámi. Amen. Slyšeli jste slovo můj. Noc kostelu, podívejme se na to, co je věc. Tudy známost původních hřích jejich a přestoupení, a že přestoupení se Syrila a tak otvírá sluchy. Když přijde situace, kde ti odbočíš vpravo anebo vlevo, tam jsme dočítli, že v tu chvíli pan tě vede, pan tě opravuje, protože ten směr každý den. A když se uchýlíš, tak prostě buď máš v sobě pokoj, máš to, co to radostný, víte, Duch svatý je radost, Duch svatý tě pozbuzuje, anebo nemáš. A když se vsilí tvoje přestoupení, když ten čumák strkáš už moc tam, kam nemáš, tomu rozumíte, že jo? Když se vsilila tvoje přestoupení, když jdeš prostě špatným směrem, tak otvírá, teď čtu 10. verš, jo, 36, verš 10, tak otvírá sluch jejich, aby se napravili, anobož mluví jim, aby se navrátili od nepravosti. A teď verš 11, uposlechnou-li a budou-li jemu
sloužit. Spousta lidí je podvedených různýma hlasama a tak to poznáš, že přestanou sloužit Bohu, že přestanou mu sloužit. Většinou chodí ještě do církve, ale už neslouží Bohu. A druhý jenom další krok je, že přestanou chodit do církve, protože neslouží, protože je to nebaví. Mě by to nebavilo chodit někdo do církve, když by nesloužil Bohu. Komu budu sloužit, když ne Bohu v církvi? Amen? Takže tady je napsaný, uposlechnou-li a budou-li jemu sloužit, znamená vrátí se do té cesty, protože tam ty, to je to, o čem jsme mluvili při slově 22, verš 6, říká, vychovávej mladého podle způsobu cesty. Řekni způsob cesty. Způsob cesty. Bůh dal do tebe určitý dary, hřivný způsob života celý. A je to tak originální, že nikdo nemůže říct, tak a tak to má být. Možná jenom rodiče svým dětem, když to my říkáme čujou na Moravě. Když to prostě máš, chytneš to, protože ani ty to nemusí jako rodič přesně vědět. Ale vidíš určitý věci, vidíš určitý, když ty dítě tam vyrůstá, že žije, tak vidíš, vnímáš, co to dítě, prostě jaký má v sobě dary, jaký má předpoklady a tak i přirozeně to můžeš vidět. A máš mu to umožnit. Ale neho. Takže tady je napsaný, uposlechnou-li a bude mu jemu sloužit i strávit dny své v dobrém a léta svá v potěšení. Pak-li neuposlechnou, verš 12, a to si přečtěte doma, co tam je napsané. Nebudu říct. Haleluja. Řekni, já chci slyšet. Já chci slyšet. Boží hlas. Boží hlas. Já chci chodit. Já chci chodit. Po božích cestách. Po božích cestách. Já nechci se odklonit. Já nechci se odklonit. Napravo. Ani nalevo. Ani nalevo. Já chci chodit. Já chci chodit. Po té úzké cestě. Po té úzké cestě. Být vedený. Svatým duchem. Teď. To nemusíte říkat. Vojto. Je tady někdo, kdo nikdy nepřijal Pána Ježíše Krista? Protože tohle je, chápane, tak když přijdeš do blečního baru a dají ti řízek před tebou. Ale přesto. Je tady někdo, kdo si myslí třeba, že je křesťan, nebo chodí někam do církve, ale nikdy nepřijal. To znamená, neřekl mu to. Neřekl to Pánu Ježíši Kristu. Já se zeptám jinak. Kdyby si teď zemřel, kdyby se bouchla bomba, máš jistotu? Že půjdeš do nebe?